Dovolte mi vás přivítat na dnu otevřených dveří firmy Grunt. Už 35 let se v Mladých Bukách vyrábějí koupelnové předložky. Za tímto úspěchem stojí rodina Grundových, která v sobotu 20. září oslavila toto výročí v areálu své společnosti. Na slavnost byli pozváni hosté, současní a bývalí zaměstnanci i široká veřejnost. Pro všechny byl připraven den otevřených dveří a také velký výprodej. Po dnech, měsících a letech starostí, problémů je to takové jako hebké pohlazení po srdci jako podnikatele, že lidi přijdou, usmívají se, jsou překvapení technologií, úrovní výrobků a jsou rádi tady a to mě těší. Jaké byly po revoluci ty první kroky? Nápad byl, zkusíme vyrábět koupelnové předložky, ale nevěděli jsme o nich vůbec nic. Tak jsem šel trošku do hloubky a zjistil jsem, že zrovna ty předložky je technologie, která jde dělat malým. My jsme udělali jednu věc, že jsme začali včas, že jsme využili tu šanci, která se po revoluci hned naskytla. První výrobky jsme začali dělat u nás doma. Měli jsme k tomu vyčleněno vlastně ložnici rodinného domku. Já jsem vstoupil do firmy v roce 1993 až do roku 2009, takže jako můžu srovnávat a vím, že ty začátky byly takový spartanský, byly strašně krásný, protože budovali nové věci. Dneska je to stále super, to podnikání v tom textilu je zajímavý, ale je to mnohem tvrdší a člověk musí mnohem víc snažit, že tak řeknu, a víc počítat, tak jako asi v každé branži. Společnost Grunt v Mladých Bukách ročně vyprodukuje přes 500 000 koupelnových předložek, přičemž kapacita výroby může být až dvojnásobná. My vyrábíme základní 3 typy materiálu. Jedeme z polyakrylu, to je polyakrylová předložka, která se tady vyrábí, je tady dělaná i na té přádelně. Pak využíváme polyester, využíváme bavlnu. A právě možnost nakouknout přímo do výrobního procesu byla jedním z velkých lákadel oslav výročí. Jednu z komentovaných prohlídek vedl dokonce i sám zakladatel společnosti Jiří Grunt. Jdeme do srdce naší fabriky, kde jsou automaticky všívací mašiny, kolorteky, který každý z nich nahradí 25-30 lidí na ruční všívání. Každá příze vzniká tady, kde se namíchají na melanžéru prostě odstíny a tisíckrát se to promíchává v ostatních strojích, takže tak. Nejvíc mě zaujalo právě to, že byť je spousta těch věcí automatizovaných a jede to třeba ve velkým, tak stále je prostě spousta produktů, který se vyrábějí pořád ručně. Jsme rádi, že jsme si to mohli prejsť a je to super, počasie je nádherné, firma krásna, vidno stále niečo majú nové, takže úplně že super. No klobouk dolů, no. Konkurovat vlastně tomu trhu z té Asie a hlavně, že se ocení ta česká práce. No. Na těch předložkách ta kvalita, design a kvalita. Už mám nějaký a jsem s nima spokojená, takže jsem využila tady ten prodej, protože to bylo opravdu za symbolické ceny. Láká mě to moc ke koupi, jenže já už doma 2 předložky mám, ale možná, že bych si ráda doplnila i sortiment. Ten se mi líbil nejvíc, protože se hodně hodí k růžovému pokoji, což já mám. Koupelnovou předložku člověk bere jako každodenní samozřejmost, ale co se pod těmito 2 slovy vybaví lidem, kteří ji zasvětili svůj profesní život? Předložka do koupelny, hebkost, jemnost, když vystoupíte z vany nebo ze sprchy, tak prostě příjemný pocity. Já si vybavím to, že prostě zatím je spoustu práce a hlavně ten klient je spokojený v tom, že se jako nesmekne, že je prostě v teplíčku a že je rozsvícená koupelna naším produktem. Tak je to kus našeho života. Někteří naši odběratelé neříkají, že si jedou pro koupelné předložky, ale chtějí Grundy. To odpovídá vše. To, že se to jméno Grunt dostalo do smyslu a podstaty koupelných předložek. No největší úspěch je ten, že jsme těch 35 let vydrželi. A že jsme tu firmu dostali na špičkovou úroveň. Vidím, kolik dobrých podniků okolo nás popadalo, tak teda fakt jsem hrdý na to, že jsme vydrželi.